sláva Pánu. Dnes bych chtěl říct svědectví o mém Bohu, o tom, jak mě změnil život. Začal bych tím, že Pán mi vede k tomu, aby začal mluvit o začátku, vztahem, jak to všechno probíhalo. Tak byl jsem závislý asi 9 měsíců, abych nelhal, 9 měsíců jsem byl závislý na pervitinu. Tím, že jsem si ho píchal a jednou vlastně to bylo v noci, když jsem šel a brával jsem si ten pervitin, tak jsem si nevšiml to, že ten pervitin není čistý. A tím, jak jsem vlastně měl psychickou krizi, ono to je o psychice a myslím tu psychickou krizi tím, že jsem si to dal a vůbec jsem nevěděl, co jsem si vůbec dal a myslel jsem si, že to je pervitin a pervitin to nebyl. Tak a byl jsem ve světě a neznal jsem Pána, tak jsem si ho dal a ničemu se mi zastavovalo srdce. Já jsem si říkal, že co to je, neboť má rodina je, já jsem vyučoval jako katolik od malička, ale už teď ne, teď už sláva Pánu, jsem z toho svobodný. A tak jsem se modlil, protože jsem byl tak tomu veden a modlil jsem se a říkal jsem si v srdci, Bože, tě prosím, už mě z toho vytáhne, že už to život nikdy neudělám a prostě já nechci ještě umřít, ještě jsem mladý a pořád když to na mě stupňovalo se a prostě slyšel jsem věci, které prostě nedávalo se popsat. Hrozné věci jsem slyšel, jak kdyby padaly baráky nebo já nevím, něco takového, prostě už mě úplně praskalo mě v uších a nemohl jsem dýchat, nemohl jsem mluvit. Ale sláva Bohu, že prostě jsem měl tu milost ve světě a dostal jsem se domů. Dostal jsem se i z toho, že ten stav přešel a asi tak 14 dní prostě nic, to, co jsem řekl Bohu, že jsem mu to slíbil, tak jsem to fakt neudělal. Jenže přišlo takové, že ďábel začal útočit z jiné strany, začal útočit fyzicky na mě a začal útočit na moje tělo a na to, aby chtěl mě prostě zabít a tělesně mě chtěl zabít. A díky Bohu za to, že jeho ruka je skutečně dlouhá na to, aby mě vytáhl z toho. A mě bylo 18 let a druzí si chodili na diskotéky, užívali si, chodili si ven, jako když mladý kluk chce si prostě užívat. A já jsem to nemohl, protože já jsem ležel doma a bolela mě furt hlava, motal se mnou celý svět, kam jsem šel, tam jsem padal, bylo mi špatně, ale pořád jsem se modlil a každou noc jsem říkal Bohu, Pane, ať se zbudím ráno zdravě a každou noc jsem to vykládal a jestli ne tak rok v kuse, ale každou noc, ani jednu noc jsem nevynechal, co jsem neřekl Bohu, Bože, ať ráno stanu takový, jaký jsem byl předtím, abych byl zdravý. A chci vám říct, že Pán mě vyslyšel. Já jsem šel doktorovi a doktoři mi říkali, že prostě mě nic není a že mám něco s játrama a něco takového a takový blbost mi vykládali, ale že to všechno bude v pořádku a tohle. Ale já jsem věděl prostě, že umírám, protože člověk tam se pozná. Já jsem věděl prostě, že už není pomoci, protože bolet člověka 24 hodin v kuse je jedna věc, a neustále 24 hodin a dáváte se na to práška, nic vám nezabírá a chodíte k doktorům a doktoři řeknou, že prostě, že vám jenom, že máte něco takže s játrem, ale že se to dá vylečit a tohle, že to je nic není, že to je nějaký zánět, ale věděl jsem prostě zánět, ale nic mi nedávali, prostě byl jsem ztracený a nikdo mi nepomohl. Nemohl mi pomoct žádný člověk, nemohla mi pomoct blízká rodina, ani blízký přítel, ani blízká třeba přítelkyně, nikdo mi nemohl pomoct. To mi pomohl jediný Ježíš Kristus. A bylo to tak, že Pán se mě přitáhl až do Karviné. Sláva Pánu za ten den. Pán se mě přitáhl, protože tam byla má sestra, ona mě pozvala k ním, že mám přijít na návštěvu, tak jsem tam přišel na týden a to jenom vím, že se tam nechtěl jezdit do té Karviny, skrz toho říkám, tam je ten sbor, a tam nejdu, co tam budu dělat, a tam nejdu do toho sboru. A přitom Pán mi ukazoval už ten sbor, ale já jsem si vymyslel, že to má myšlenka tím, že já tam nejdu do toho sboru, protože Pán mi ten sbor ukazoval. A já jsem do toho sboru šel, když jsem do toho sboru přišel, já jsem se celou dobu klepal. Celou dobu jsem se klepal, než jsem tam šel. A klepali se ve mně kosti, když jsem šel do toho sboru,
tak jsem se cítil taky špinavý, taky úplně hříšný, co se byl na ty lidi, jak tancují, ale se smějí. Tak to bylo úplně pro mě takový, říkám, co to je, Pane, já jsem byl z toho hotový prostě, že jsem u nich viděl takovou krásu, že to bylo nepopsatelné, takový něco krásného a byl to Kristus, ne, že tu dobu jsem to nevěděl, nebo jsem neznal tak Boha, ale to bylo tak nádherné, ty děti prostě a začalo se chválit a v životě by mi nenapadlo to, že zavřu oči a zvednu ruce, ale tu dobu, jak to začali chválit Pána, začali vlastně uctívat Boha, já jsem nevěděl, jak mám uctívat Pána, já jsem prostě nezavřel oči a zvedl jsem ruku a myslel jsem si, že mě jdu obejmu, ale to bylo také obejmutí, fyzické obejmutí, že jsem myslel, že přišla za mnou srdce a obejmula mě. Ale to byla také obejmutí takovou mohutnou láskou, která se mě dotkla, ta láska se mě dotkla takovou silou, že to nedokážu popsat. Prostě to bylo něco nádherného, prostě obejmutí a jen jsem slyšel, můj syn, vítej doma. A když jsem to slyšel, říkám, že to na mě mluví, já jsem byl z toho úplně hotový. A to jsem ještě ani nevyznal Pána jako svého spasitele. A když ty děti tam kolem mě běhali, já jsem na něma skákal a lidi se mě dívali, ty cigáni se na mě dívali, co dělám, já jsem ty děcka zvedal a dával jsem pusu. Prostě cizím dětem. Taká láska do mě vešla, že to nebylo, to prostě není popsatelné, já jsem z toho byl úplně sám. Dnes, když se na to vzpomenu, tak se mi chce někdy plakat. Kde to je? Kde to je všechno? A pak bylo ve středu, přímo asi za týden, bylo shromaždění zázraků. Byl tam pastor z Aljašky Steve Riders. A to si pamatuju. A přišly takové listečky a i když Pán se mi dotkl tou svou láskou, tak furt ještě se chtěl se mnou setkat. Chtěl se mnou setkat ještě jednou. A bylo to tak nádherné, že jsme tam šli a měl jsem velikou bázeň, takovou bázeň, že prostě půlku těla jsem měl zmrzlý a půlku těla jsem prostě necítil. Takovou bázeň jsem měl před Pánem, protože jsem viděl, že na tom místě je Bůh. Já jsem očekával tu dobu Boha, že tam bude Bůh a že prostě On udělá s mým životem něco, co nikdo nedokáže, co nedokážu ani sám já. A já jsem se nikdy neznal, já jsem zkoušel věci a v čem budu dobrý a v čem to a nikdy jsem se neznal, až jsem se poznal, ten den jsem se poznal, nebo jsem vešel do dveří a to tam ten pastor vám říkal, že dnes jste přišli skličený, ze starostma, nemocní, dnes jste přišli možná rozbití, dobití, ale ven vylezete jako nový člověk. A já jsem to přijal už u těch dveří, já jsem to poslouchal, já jsem to přijal u těch dveří a když jsem si sedl na tu židlu, tak ďábel mě nechtěl pustit a říkal mi, nechoď dopředu, nebo protože lidi padají pro Boží moci a já jsem si říkal, a já jsem měl z toho strachu, říkal, nechoď dopředu, nebo umři, když spadneš. A já jsem si říkal, tak když umřu, tak umřu, ale nemusím už trpět, ale vím, že budu za Bohem. Protože vím, že když byl na tom místě Bůh a že umřu na tom místě, takže budu rovnou za Bohem. Říkám, tak umřu. A jedno slovo bylo, a to druhé slovo, pojď a přijď. Při pro uzdravení a pro svůj dar. A já jsem to furt nechápal, a když druhému jsem do něho klepal do kamaráda, říkám, slyšíš to, a on že co? A říkám, že ty to neslyšíš? A já jsem z toho úplně, a já jsem šel, poslouchal jsem Pána, šel jsem dopředu, já jsem umřel, ale jako starý člověk, protože ďábel je tak blbý, že on mě ještě poslal a řekl mi, že umřu. On mě tam poslal a řekl, umřeš. On je tak blbý, jak já jsem šel a já jsem tam fakt umřel na tom místě, protože tam má stará přirozenost umřela, ta lidská přirozenost umřela a hned se narodil nový Filip. Nový prostě v Ježíši Kristu. Pán se mi dotkl tak mocně, že se mi zastavilo na tom místě srdce, v mém celém těle prošla taká energie, taká láska, taký pokoj, že na tom místě jsem byl uzdravený, já jsem viděl úplně věci jinak. Já jsem měl před sebou mluvu hříchu, když jsem se díval, tak a potom, když jsem se podíval, když se mi Pán dotkl, tak jsem viděl úplně něco jiného. Já jsem skákal, lidi se mi dívali, já jsem měl radost ze života. A ďábel mi tu radost bral v tom životě, nebo jsem se radoval z každého dne, když jsem ráno stával, tak jsem děkoval Bohu za to, že jednou jsem ráno otevřel oči. Prožíval jsem také vztahy, také nádherné vztahy, že jsem jenom pozoril své ruce a už jsem cítil Pána vedle sebe.
už jsem věděl, že je Pán se mnou. Od rána do večera jsem mu prostě chtěl sloužit. A sloužil jsem mu tak, že jsem hořel takovou láskou a velkou mocnou, že úplně jsem hořel po Pánu a chtěl jsem prostě všechno vědět a všechno jsem chtěl a prostě tohle a všechno jsem chtěl zkoumat, až jsem dopadl do takového bodu, že jsem spadl. A spadl jsem jak ta hruška. Ale Pán je dobrý a on své děti vychovává a já jsem za to rád. Nebo já miluji, když mě Bůh kárá, nebo vím, že mě miluje. A spadl jsem, neřeknu, že jsem spadl do světa, nebo mé srdce, možná mé tělo sloužilo tomuto světu, ale mé srdce bylo úplně někde jinde. Můj duch taky byl úplně někde jinde, můj duch velebí Boha, i když spím, i když ráno vstávám, i když jim, i když pracuji, můj duch velebí Boha, i když já si to nikdy nevšímám. Takže můj duch furt ve mně prostě velebí Boha a nebo už nemám toho ducha z toho světa, ale už mám ducha Božího, který jsem byl pohřtěn ve jménu Ježíše Krista. I když jsem spadl, já jsem to věděl a Pán mě v tom formoval v tom světě. Když jsem viděl to, co dělal jsem, tak jsem, i v té slabosti byla velká síla. Že dnes, když se na to podívám, tak se mi to hnusí. Když dnes se na to podívám, tak už tomu nejdu tak jako kdysi, už bych tomu nešel. Neboť vím, co z toho plyne, když tomu půjdu a co to obnáší hlavně. A díky Bohu za to, že mě z toho vytáhl, modlil jsem se za to, věřím, nestydím se za to bratři ani sestry, modlil jsem se za to hrozně moc dlouho. Dejme tomu i 2-3 roky jsem se za to modlil a Pán mě z toho vysvobodil. A měl jsem s tím veliký problém, že jsem si prostě, když jsem byl sám, tak jsem si myslel prostě, jo, jsem sám, nemám manželku, Pane, ono tak nějaké pochopení pro to je, nebo to tělo taky si něco žádá, ale nebyl jsem tolik vyučován tím, že nebyl jsem tak, jak jsem dnes, jak jsem vyrostl v Pánu, tak jsem byl ještě takový, jak kdyby jsem byl miminko a já jsem si myslel, že když vlastně uspokojím své tělo, tak pak přijde Duch Svatý a zase uspokojím Ducha Svatého a pak zase uspokojím tělo a pak zase Ducha Svatého, ale to je lež, to je bláznoství. To je úplně bláznoství, to vede úplně do zmatku a do velkého bodu. A modlil jsem se za to 3 roky, 2,5 roku, a i 3, Pán ví, já nechci lhát. A jednou, teďka to bylo minulý týden na shromáždění v nedělu, jsme byli a měli jsme modlitby u Moniky a u Mírka Kováčovi. A modlili jsme se za to. Když jsem nám dostal, říkám, Bože, když už tam jdu na to shromáždění, říkám, když už se jdu modlit, Pane, a já vím, že ty mě slyšíš, nebo já mám víru jako Henok, který s vírou chodil s Bohem, teď říkám, Pane, mám taky tu víru, že Pane, ty jsi se mnou a ty slyšíš každé mé slovo. Ale říkám, ty říkáš, Pane, oč mě srdce požádá, to mi dáš. Říkám, Pane, já chci, Pane, nechci být už stejný, já chci být, Pane, takový, jaký jsem byl předtím, Bože. Já chci, Pane, chválit ze vším, Pane, já nechci být s náma furt stejný, jenom tam být chvíli a být v duchu a pak jít ven a zase být stejný. Říkám, Pane, mě to nebaví už tohle. A Pán mi vyslyšel. Chvála Pánu za to, měli jsme poženané modlitby, můželi jsme mít poženané modlitby. Pán se mi dotýkal se hlavně mého srdce, to nejvíc potřebuju, věřím tomu, že každý to potřebuje. Dotýkal se mého srdce, vnímal jsem, jak v mém srdci se něco láme, jak tam něco odpadává v mém srdci. A Pán to prostě vzal a i sestra Monika mě prostě řekla, že zná jednu poženanou pastorku svatou a jestli bych přijmul pozvání se panových církev. Já jsem na to hnedka, když jsem poslouchal tím, že říkám, ano, můj manželka potřebuje pomoc, říkám, já potřebuju pomoc, říkám, a pokud to nejde prostě, že to prostě nejde, že to dělám ze své síly, tak jdu tam a zkusím se prostě odreagovat a zkusím vypnout a dát všechno Pánu a zkusím to prostě ještě od začátku, zkusím to ještě jednou, jestli Pán dá tu milost na tom místě a Pán mi tu milost dal. Chvála Pánu za to.
Byl jsem závislý na pornografii, byl jsem závislý na tím, že jsem prostě dělal věci, které bych neměl dělat a chvilkama jsem nenáviděl svou manželku tím, že prostě někdo se s ním stane takový manželství, jsem si říkal, že si ji vezmu a všechno bude úplně růžový, není to pravda. Amen, vzal jsem si ji, jsem čistý před Bohem, chvála Pánu, ale taky musíme do toho manželství něco vkládat. Amen. Musíme se taky o to manželství trošku nějak starat, trochu taky zalévat, aby taky neuschlo. A já jsem to prostě mi to ďábel bral a já jsem si to vůbec neuvědomoval, ale dnes, chvála Pánu, si to uvědomuju, že skrze svatého Pán prostě se mi dotkl tak mocně, že jsem prostě, že jsem se znovu narodil a znovu jsem svobodný. Dnes můžu říct, že ďábel je poražený pod mýma nohama, že už dnes ho nedržím za ruku, že už dnes nemám kolem sebe nějakého hada, který mi něco říká, že už dnes nemusím otročit hříchu, ale já chci být otrokem pro Boha, já chci být právým otrokem pro Boha, nebo já chci jeho břímě nosit, to nejkrásnější a to nejlehčí a nejlepší tohoto světa, který tady lidi zabíjí a uvádí do veškerý sebevražd a takové věci, ale můj Bůh mi dává život a hojnost, můj Bůh mi dává vše, co potřebuji, i když já si myslím, že to nepotřebuji, ale Pán ví, co potřebuje mé srdce, co potřebuje můj život. Chvála Bohu za to a věřím tomu, že Pán mi fundoval na srdce, že mám říct o tom, že mnoho křesťanů chodí do sboru, ale málo jich je uzdravených. A proto vám jen chci říct jednu věc, já jsem měl tento problém taky, já tím vyvyšuji Pána a pokud jsme jeho, tak si máme uvědomit, že jsme jeho děti. A pokud vaše dítě onemocní a vy máte to, že máte na to prášky a máte na to nějaký ty, abyste mu to dali, abyste toho hned okamžitě vyléčili, očne Bůh, co Bůh dokáže, co Pán dokáže toho víc než my, tak Pán tak uzdravil mě, tak jako své dítě a uzdraví i vás, ale jenže k tomu vám chybí jedna věc a neviděl jsem to jenom v našem sboru, viděl jsem to v Karvině, viděl jsem to v Ostravě, viděl jsem to v mnoho sborech, kde jsme byli a jsme našivali sbory, že potřebují víru. Pán vám víru dal, ale vy ještě musíte v té víře trochu posilovat. Musíte vědět a vzít tu činku a prostě posilovat 10krát denně a druhý den 20krát denně a po třetí 30krát denně, aby to rostlo, jak budou ty svále, jak bude růst ta vaše víra, tím se přiblížíte víc Bohu. Tak jako byl spravedlivý Abraham, jako byl spravedlivý před Bohem Abraham, jeho oči byl spravedlivý, protože měl víru. A my jsme jeho dědicové, on je náš vlastně praotec, a my jsme jeho prasy, jak to mám říct, praotec, a my jsme jeho, jak kdyby synové, a máme jako jeho děti, Abrahamovy děti, tam jsme měli tu víru, co má Abraham. Já věřím tomu, že Pán, já jsem musel čekat rok, než ta víra ve mě vyrostla a dnes ďábel se snažil mě zpátky svést do toho stavu, že mi bude špatně a tohleto, ale já jsem řekl, ďábel zmiz ve jménu Krista, nebo já mám na mě krev beránková. Bůh za mě zemřel a jeho ránama já jsem uzdraven. A každou ránou, která byla na Kristově, každou jízvou, kterou měl na sobě, my jsme dnes uzdraveni. A proto vám chci říct, musíte být jako ta žena v krvotokem, která šla a šála na něho. Ona na něho šála a ona věděla, tam byl dav lidí. A tam nebylo, jak dnes je na shromáždění 100 lidí, ale tam bylo hrozně moc, tam bylo i tam 10 000 lidí. A ona přes těch 10 000 lidí se dostala k Ježíši. Ta její víra byla tak silná, že ona šla a ona prostě věděla, že když půjde, ale už jenom, že udělala ten krok víry, ona udělala ten krok a jak udělala ten krok, tak Pán za něj udělal 10. A Pán, ona jenom stačila se šáhnout, a jak ona mi stačila šáhnout, jenom ten pastor, jenom Pán věděl, že když jenom ona mi šáhne, protože Bože na jeho ruce, ona mi jenom šáhla, on se na mě nemodlil hodinu ani 20 minut, ona mi šáhla, jak jsem ona místě uzdravil. Tak jako ta žena jenom šáhla a ona byla na místě uzdravená. Tak vás chci s tím pozbudit, abyste měli víru, neboť vírou dokážete všechno. A bez víry se nelíbí, já si myslím, že bez víry bychom se nelíbíme se nějak Bohu, nevodíme, ne? Protože vírou, dnes všechno musí dělat s vírou.
Pána můžeš vidět vírou. Věci, které nevidíme, všechno co chceme, musíme si přitáhnout vírou. Jako Henoch.